Ministr kultury Antonín Staněk navštívil Královéhradecký kraj. Mluvilo se mimo jiné o revitalizaci Braunova betlému na Kuksu. Zatím ta plánovaná dokumentace, kterou mi kolegové tady předložili, počítá s částkou něco přes 5 milionů korun na vlastní restaurování Braunova betléma a nějaká 1,3 milionu korun ještě v úpravě toho okolí. Další cesta vedla do Gajerových a Vrbenského kasáren v Hradci Králové. Tady se ministr seznámil s plány Východočeského muzea, které chce jejich kompletní rekonstrukci a nové výstavní prostory. Ve Vrbenského kasárnách by mělo vzniknout něco ojedinělého. A to přírodovědná expozice, která v Královéhradeckém kraji chybí. Naše muzeum má velmi bohaté sbírky, a ten objekt je velmi rozsáhlý, takže ta expozice bude nádherná, bude edukativní i pro děti z mateřských školek, základních, středoškoláky. Já si myslím, že se tam každý najde. Krátká návštěva Hrnčířova mlýnu v Českém Meziříčí a pak už přejezd do Vamberka. Královéhradecký kraj totiž usiluje o zápis místní krajkářské tradice na seznam nemateriálních statků tradiční lidové kultury České republiky. Vamberská krajka je zajímavá nejen z hlediska tradice, předávání tohoto umění, ale z hlediska turistického ruchu. Tedy je to něco, čím se chlubíme a kdy tato tradice je předávána z generace na generaci již po 400 let. Vamberecká krajka by tak mohla usilovat i o zápis na seznam UNESCO. Podle ministerstva by nejlepší bylo snahu spojit s krajkářskou tradicí ve slovenské Myjavě. Poslední dobou mají větší úspěch právě nadnárodní projekty, podobně jako se tomu stalo v případě zápisu Modrotisku, kde se spojila Česká republika, Rakousko a Německo, takže podobným způsobem bychom mohli mít šanci uspět i s Vambereckou krajkou. Tím cesta ministra kultury v Královéhradeckém kraji skončila. Byl to nabitý pracovní den.